Z televizního archivu jsme pro vás vybrali populární operetu Johanna Strause Cikánský baron. Záznam představení hudebního divadla v Karlíně byl pořízen v roce 1972. Účinkují Jan Sedliský, Gerard Vasiljev, Jindřich Janda, Ivona Valentová, Eva Šenková, Blanka Vítková, Vratislav Kadlec, Věra Kalivodová a další. Orchestr hudebního divadla v Karlíně řídil Miroslav Homolka. Sbor vedl sbormistr Ladislav Vojta, choreografie Bedřich Fiseger. Divadelní režie František Paul, televizní záznam připravili Antonín Horák, Věra Wolfová, Jiří Zobač, Václav Hála, Jaroslav Kotland, Viola Brunclíková, Zelenková. Hlavní kameraman Ilja Bojanovský, režie Milan Macků.
něco den unaven, jako krtek hravou zemi, pokud však tak jak tak vůbec není k nalezení. Den není, vůbec není, hledám, nemám, nemám. Ty nadarmo ten poklad hledáš zás a zás, já sama se svojím stráž, když cikáni odejdou, nikdo nesmí poklad náš najít. Unaven, jako krtek hravou zemi, poklad však, tak jak tak vůbec není k nalezení. Den není, vůbec není. A já ten poklad uvídám, není. A nesmím, panáčku, je mi divné, co vy tu u starého hradu stále hledáte. Však vás jednou právoplatný majitel těch statků poženek z odpovědnosti. Právoplatný majitel? Snad ne bývalý zámecký pán, co zemřel ve vyhnanství. Po něm a po jeho synovi už dávno není ani stopy. Žádné strachy, stará. Nevrátí se ani jeden, ani druhý. Dejte si pozor, panáčku. Kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Ty si dej pozor, čarodějnice jedna. Uvidí tě náš starý a požene tě bičem. Ten lakomec blouzní o zlatě a drahém kamení. Proto musím denně kopat a hledat ztracený poklad. Blázen. Hledá poklad tamhle v rozvalinách a neví, jaký poklad má doma. Arzeno! Arzeno, kdyby tvůj otec věděl, že se máme rádi, bylo by s námi zle. Arzeno! Ale pravá láska stejně zvítězí! Vaše panství je obrovské, ale teď povídejte vy. Хочу, друзья, всех вас обнять, ведь я на родине опять, как прежде яркие небеса, все те же старые леса. И дальний водопад звеня, как старь приветствует меня, все так же полный слоем дышит, все те же аисты на крыше. Шатры, кибитки, балаган, богатство, пестрое, цыган, но цени запамят и парит, какой замки шпахрит, что-то на будущем гадать, и давай пикала и пукать. Два прошло много лет, и не объехали свет, но нигде, верьте мне, не был счастлив. Объездил я почти весь свет в управляющем сперва в большом зверинце года два. Но стал помощником потом при чародеи ядном, пока у ножи когда угодно касался ртом огня свободно.
Когда я брал колоду, корсет шулеров водил базар, не чиститься бы не случалось, а то ж вызывая жалость, я могу сказать вам смело, знаю я любое дело. Да, прошло много лет, я въехал весь свет, но нигде, верьте мне, не был счастлив вполне. Už nebude náš obratný kouzelník polikat oheň, ale pít ohnivé uherské víno. Rozumíme si? A nebude krodit lvě a medvědy, ale krásné ženy. Rozumíme si? Vy tom, co to mluvíte. Nezapomínejte, že jsem kromě úřadu královského komisaře také místopředsedou tajné umravňovací komise. Umravňovací komise? Tajné místopředsedou? Vypadáte napředsedou. Vidíte? Prosím, přijedli si budu se chovat podle vašich pokynů, pane předsedo. Místo předsedo. Navrhu, aby vás jmenovali předsedo. Správně. Je nutno, abyste si uvědomil, že to byl všemocný hrabě Homonaj, který vymohl amnestii všem ze země vyobcovaným a nařídil, aby jim byl jejich majetek vrácen. To si uvědomuji. No. Ale už mi láskevě ukážte šlichetným panem místu předsedou, kde jsou vlastně moji stačky. Ono se to lehce řekne, ukažte, ale hůř se to udělá. Podívejte se, tady jsou pod vodou zatopeny. Dále vám patří tahle cikánská vesnice, plná výborných kotlářů, kovářů, tanečníků, řemeslníků a také vynikajících zlodějíčků. Také se vypravuje o velikém pokladu, který váš zemřelý pan otec tady někde ukryl, ale to se jenom vypravuje. A tam ta ruína? No, to je přece váš rodný hrad, pane. A či je tento dvorec? Pánovi by se líbil, že? Patří bohatému prasečkáři Kolmanu Županovi. Slyšel jsem o něm, že to je chlap kvazaný čertovským sádlem. Není na něm prý nic dobrého, než jeho vykrmená prasátka a hezká slečna dcera. Dcera? Vy ji znáte? Osobně ne. Nebyl jsem v tomto kraji už 25 let. Ale jak jsem řekl, Kolman Čupan je mazaný chlap. A Lacino získal pěknou řádku vašich pozemků. A nyní, abychom snad začali jednat o naši záležitosti. Výborně, ale k tomu potřebují dva zdejší úsedlíky jako svědky. Jsem někdo tady v té chatě. Tam bydlí stará cikánka Čipra. Výborně, jsem s ní. A druhý svědek bude váš soused Bagonkář. Písaři, zavolej pana Šupana. On je na nebi stará baba. Kdo volal mě, já se ptám. Čím posloužit vám, páni, mám? Budoucnost lidem vykládám. Chcete snad svůj osud znát? Pojď, stará, přistup blíž. Jak říkají ti, snad to víš. Čipra mi říkali. Za mladých časů. Však od těch dob, co ztratila jsem krásu, jsem tady známa nejvíce. Ale to mě nezajímá. Sama tu bydlíš s krásou svou? Cikáni tady se mnou jsou. Šli na trh právě dnes. Do města za ten les. Až k večeru se schýlí čas. Vrátí se zpět domů zas. Tak dost. Na tomu muže pohlédni a tento rozkaz poslechni. Z milosti královské byl Šándor Bálinkaj osvobozen a vrací se zpět na své panství, které zdědil po svém otci. Ode dneška je zde novým pánem. Kdo mohl ti to říct? Mě karty už řekli víc. No, no, kdo je ten to muž? Jdi pryč, mi to mu rychle už.
скажи мне о моей судьбе. Ой, ты ж тай битва. Счастье сдохи собежи, найдешь поклад без обтижи, аж будешь звати соушену, дівку тоті соузену, її сен тіні може житці, де є поклад злоти. Mám jen jeden lék, to
Sable, au voir, à chaque grand chèque, comme un vieux vieux de l'air. Au sable, au voir, à chaque, au sable, au voir, à chaque. Grichy, crémi, sa selle, au sable, à notre spiele, où m'y est prosté grâce, et sa main au bras brasse, et d'ici, j'en ai tout conçu, passade, qui a cobrosku, a grévis, prochain, sali, край, où m'y est bras à trai, et à cette zone. Я зентен, осли света пан, разведчка, уянчек централ. Чтейца не вели пани, корень не за мне знали, не уж под мэ он лани, ерве синяли рани, запнет новое дуба. Абвенцетуре уми, как сраста и сикрасне, прекрасне разумит. Но на всецком мане един лег, то сабое упал ашпек, на всецком мане един лег, то сабое упал ашпек, то сабое упал ашпек. Так вы ста тели наивечий погонкач в семи? Гратули! Погонкач, цакна хлопе не створила. Зика се ми крал погону. Е то jednoduché, а лепе то с ним. No. Так тели важени, пане, прасечий крал. Доволте, абих се вам представил. Сем краловский комиссар Карнеро. А теď послухайте. Touto listinou je zde přítomný Šándor Bárinka je osvobozen a vrací se zpět na své panství, které zdědil po svém otci. Což vy, jako místní usedlík, zde potvrdíte svým podpisem. Šándor Bárinka i pán zdejšího panství se nám vrátil. Těší mě, chlapče, těší mě. Vem tě, čert. No. Psát neumíte? Ne. Tak udělejte tři křížky. Beze všeho. Raz. Ale ne. Tady. No tady. A tímhle. Já udělám. Jenom jeden. I kanec, svůj podpis. Tak to bychom tady měli. Kde pak to teprve začne? To začne. Vaše veličenstvo, králi vagónu, promluvil jsem spolu hned, a o tepšině. Jak vidím, je všechen můj majetek pod vodou. To je, to je. Nemáte v tom návodou taky trošku prsty? Prsty já, trpá. A mohou nastat spory. O hranici a o zcizení půdy. Spory o hranice, spory o zcizení půdy. Ano, a proto... Někdy snad bylo nejvíc nechodnouce. Po dobrém. O všem. Ty primáš hezkou dceru? Hezkou? Moje dcera je překrásná. Celý tatínek. Tím líp. Rád bych si založil vlastní domácnost. Máš jí mít. Dá ti požehnání. Co se do tebe vejde? Zeťáček mě přece nebude žalovat, že jsem sem letám na něco lícnul. Hned zavolám kostelníka. Počkej, než zavolej dcerušku, ať si ji prohlédnu. Nerad kupuj zajce v pytli. Dobrá, Ištván, dojdi s Arzenou, ať si oblékne ty nejkrásnější šaty. Jo, půjdu. Počkej. Co je? Ať si jde s guvernantkou. S guvernantkou, jo. Počkej. Co je? Řekni jí. Že je tady nápadník. Tohle, jo. Počkej! No. Satra! Ať si nesou svatební koláč sem pod širý nebe. To musí okusit a zapít vínem. Tak jdi, satra. Vy mě stojíte na noze. A vy, lodníci a námořníci, když jste zvykli na samou vodu, dneska budete pít moře vína. Výborně! Prasátka to unesou. A ty, řeťáčku, ty moje šunčičko rolovaná, moje dcera ve partie, ta nemá jenom tudle, ale ta má taky tititi tudle. Což je Arsena, že se má vdávat? Tak to je guvernantka, to je učená ženská, pozor. Přišel opravdu nápadník? No to si ho musím nejprve prohlédnout. Také bych se na něho rád podíval. Co ty také? Je to náš nový soused, kterého nám právě pan královský komisař představil. Tak chovej se k němu slušně, nebo dostaneš na krkovičku, rozumíš? Královský komisař! Můj nebožník byl také královský komisař. Ho, ho, ho.
Můj Bože, je to možné? Ta postava, ten nos! Ludvíku! Mirabelo! O nebe! O peklo! Muži! Ženo! Jaké shledání! Po 25 letech! Bylo to v roce 1718 bitvě u Šarády, když jsem jí ztratil. Před 25 lety. Setkání po čtvrce století, to je co? A ode dneška už nejsem vychovatelkou vaší dcery. Ale holubička, svého drahého, ztraceného a opět nalezeného Ludvíčka. Sladké přemeno. Přece jen řemeno. Ta cikánka nelhala, to je ten můj ztracený poklad. Ale tenkrát byla štíhla jako tyčka a dnes. O, zlý osud. Jak vinný sud. Má dobrý metr a dří váhy. S tímhle přívažkem ještě víc. Ukecím. Kdo je to, Mirabelo? To je můj. Cože? Totiž tvůj. Můj? Totiž náš syn. Náš syn? Já ti tenkrát ani nepsal. Otakare, obejmi otce. Jejda. Tatínku. Pojď. Tato. Pojď ty moje potomče. Kolik pak je ti let? 19. Pryč. To je rozkošné. Pryč. Já jsem se ztratil před 25 let. Dvakrát 15. 19. Souhlasím. Pojď na má prsa. Tak, župne, kde máš svoji dceru? Ne, přijde nebo nepřijde? Musíme se zeptat guvernantky. Návalu radosti na to zapomněla říct. Myslím, že Arzena je na vdávání ještě příliš mladá. Ano, maminka to nikdy nedovolí. Co nedovolí? Sakra. No, pane, zanechte práskání, miloslečna přichází tady. Svěťáčku. Teď vem oči do hrsti. Zasad,
svatební koláč vím tomu. A teprv potom přijde muž. Kdo stavne dobře, kromě stavy, kromě stavy, kromě stavy, kromě stavy, kromě stavy, tak kdo neste ho sem? Do domu.
co? Líbí se ti má dcera? Hezká. Hezká? Je krásná. Ona se ti líbí. Ty se mě taky líbíš. Takže zítra může být klidně zabíjačka. A chci říct zasnoupení. Počkej, papa. Nic ve zlém, pane, ale ještě nikdy jsem vás neviděla. Musím se proto přesvědčit, neláká-li vás pouze moje bohatství. Ta holka má pravdu, to vím, kána s 5000 prasat, ty by bral každý a jsou mezi nimi čuňátka, kzulí páni. Nestým o tva čuňata, chci. A pak, milý pane, jmenujete se pouze Báringaj. Ale můj pradědeček byl urozeného šlechtického rodu. Byl to archimandrita. Ano, byl to archimandrita, dědeček. Co tím chcete říct, slečno? Že ten, kdo chce žádat o moji ruku, musí být nejméně baron. Baron? Baron! Ovšem, baron. A než se jim stanete, zůstanu pouze vaší nevěstou. Ale svatba, drahý pane Báringaj, dřív nebude. A jak jsem řekla, tak se to vystane. No, vysni, co vlastně sousede? Musím, jak bys ní jinak nevydržel. Ale s tebou taky souhlasím. Počkej. A teď, můj budoucí tchanečku, musíš mě nabídnout mocné. Ne, sem se nesmí. Nesmí? A proč? Ženich nesmí přes práh domu nevěsty před svatbou vůbec stoupit. Je u nás mrav a obyčej. Ale víš co? Jdi se vyspat do svého hradu. A kdy se mám vrátit? No slyšel jsi, až budeš baron. Aby se pradědeček neobracel v hrobě, tak si pospěš. Dobrou noc. Dobrou noc. A jsou pryč. Tak jsem zase po letech doma. Domov. Pán rozborženého hradu, do kterého mám teď v noci jít, sám a sám. Nikdo mi nemůže ukázat cest. Thank you.
hezké děvče. Moje dcera. A kdo ji tu píseň naučil? Vzpomíná při ní na své dětství. Tvé štěstí z dálky se blíží, najdeš poklad bez obtíží. Ach, tvoje proroctví. Mohla bys mě ukázat cestu do mého hradu? Moje dcera vás tam dovede, pane. A najdeš ve tvé cestu? Najdu, pane. Ježi, oči ti svítí jako ohníčky. Pojď, milé dítě, ukážeme našemu pánovi cestu. Pojďte, pane. Arzeno, okamžik, podívejme se můj sok. Arzeno! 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 No, nie. Na balkon vidí fér, sem touhou nemocné. Vod spúka, oba karaši. S něj atakár v ночной тиши. Вишва не пьем генника, Полуше не постиха, Драга, ке мне поспеш ближе, ближе, Дай свой ласку дат ми смеш. О, не ми, други твои, А ласка твоен храни, Каже, ну не смешно. План мы смешан. Ну, пусть ночь повернусь. И раз оправдашь руку свою мираля. Как детка, оттанцуя, оттанцуя. Свой набор не отдать. Ласки огне, давам ти танек, тенто скромне. Наше піс, це злата є, мой поведений образек. Ти скаланті, а шарманті, ти діш, як сині горе пливі. А ти піси, можна кемвалі, я просто пішов. Thank you.
судьба связала. Нож таксифонов нос будешь вести. Как это понять? Меня вам трудно знать. Я здесь один в стране. Все чуждо, все враждебно мне. Ешь нам цикану, не мусишь спать. Ближлито и техли не можешь спать. Цикане, други, не вернейший ваш. Ведь безпечишь, не будешь подосы наш. Ведь братцы и сестры сен почтете. Наш книжец и к нам за цепрадельске. Он врадился, он засыпшись в нам. За все дни цикане, вернуться навсегда, друзья. Итак, бароном признан я. Плечо к плечу везде мы пойдем.
vaští už se chechtá. Tak jsme to milí chytali, věru nemysleli. Věru nemysleli. Smiju snad vámi, zemi já. Жалка мне и смешна. Та голка не може зевдат, то каже старий пропажат, не смит під пол. Пойдет она, не смит. На обойму луз не напєс, звери твой пане єс. Оле, то мне не гре, то визиди се гре, тен клук мне не постраши, však proto píše zpět, že nadělám z něj kaši. Vždyť on urazil teď i urozenost vaši. On smuje, to je přece jasné, zde všechno zralí, co je krásné, nám z drzostí se ten rouhá, teď pozná, jak je v nás druhá. On smuje, to je přece jasné, všechno zrobím, co je krásné, nám z drzosti se tady rouhá, teď pozná, jak je to nás rouhá. Teď čistý na těma, je špatně měhová, a co tu říká nám, to nejde dále. Vy těkně necháte to děvče, až chce se vám, už nebo nechce, to trpět dál není věc možná. Jít v lamaž by to byla hrozná, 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 uzdáca i pričát. Lásku mi srdce cíti, když mám jeho píti, mě přednout dává. Vezmeš si žotlu, náš pane, to cítě, že chce za ženu to cikánské dítě. Oh!
Oh, Lord, let
Oh,
колдуном я не трансплал. Славу пляти наш час будут добраться. Kde je můj pán, je i má paní. Cikánská žena totiž nikdy neopustí svého muže. Tak ať přijde s ním. Krasvane! Krasvane, budu strčit bahně, protože přišli ti cikáni, tak jsem si bral peníze a tady vám je nesu. Jsi chytrá hlava i štván, jdi pro další pěšky. Jdu. Nechcete s ním pomoct? Ne. Já jenom, jestli ty pytlíky nejsou pro vás moc těžký. Neměj strach, já mám síly dost. A to jsou plný peněz? Já plný cibrňáků, když jsem tržil na dobyčím trhu. Tak doberem to. Pán přijde za čtvrt hodinky. Tak se... No? Tu máš. Hodinky. Kolik pak? Máme.
čas. Kde je ten pytlík? Čeho? Tady jsem měl pytlík. Takhle jsem si položil pytlík, podíval jsem se na hodinky a pytlík byl pryč. Jež. Druhý pytlík pryč. Vyzlodí! Vyzlodí! Pane komisaři, představte si, držím tady dva pytlíky z penězí, položím jeden pytlík, podívám se na hodinky, pytlík pryč. To je strašné. Položím druhý pytlík, podívám se na hodinky, druhý pytlík pryč. Podívám. Já už ani na hodinky nepodívám. Já taky ne. O zločin víc. A já už naučím toho skupného cikánského varona a tu jeho krasotinku ctít zákony. Aha, tady jsi. Oh, jaká to nečekána a vzácná návštěva. Pan komisář a umravňovací místo předsedo. A pan prasečí král. A má krásná nevěsta. Klaním se vám bez plek. Pan Párinka, jak se zdá, má výtečnou náladu. Ona ho přejde, chlapane z Bohemí. To je vážnou věc. Dokonce o velmi vážnou věc. O uraženou dívčí čestí. Uraženou autorskou ocovinu. O uraženou veřejnou mravnost. O uraženou šest úřadu. Vy jste proti mému příkazu neopustil tuhle cikánskou holku. Radím vám, abyste volil slušnější výrazy. No, on mě vyhrožuje. Žovka je moje žena. Žena, leda podle cikánského zvyku. Kdo vás tak rychle odá? To jsem zvědav. Thank you.
pěkní svědkové. Čap a Slavík. Toto je jasné porušení zákona. Poslyšte, znáte vy vůbec paragrafy tajné umravňovací komise? Ne! Dejte si pozor, panáčku, abyste nepřišel o hlavu. Aby ho rozum. Pane župane, zlaťáky! Zbírej, zbírej, prosím. Jde tak z hurta. Zlata zde máme, chavaděj. Aha, tak byste je ukryl. Ukryl, ne. Odkryl. Mnoho? Na to si posvítíme! Husaděno! Ten brouchem chtěl vypít, krán se hned si dává. Žádný začne víno pít, tím třeším stává. Vem si čáku husarskou, dej si na ně klíči. Bez váhání pojď se mnou, nepřítele všem víči. Jako vervíř královského vojska do boje proti nepřátelům naší vlasti. Věřím, že mi neodmítete pomoc. Ne! Chlapci! Do toho! Hurá! Každý, kdo je zdravý muž, kdo není zbabělec, přibije si s námi vervířským vínem a bude bojovat za svou vlast. Chlapci, vervujte! Dejte mi pohor! Nějaký! Tak co? Přibijem si taky? Ale bez všeho, pane hrabě. Děkuju. Dobré víno, Otakare, dej si taky, pojď. Tak mi taky nalejte. A mě ještě do uše. S radostí, kolik snesete, to už je takový vervířský zvyk. Jenže kdo si s námi jednou připil, ten je náš. Ne, to není možné. Ale ano, voják mu vymění klobouk za čáku, potom stisk ruky a hotovo. Tak co, umíte jezdit na koni? Neumím, ne? Na praseti jako ďábel. Ale Otakar, ten umí. Neumím. Neumí, pane hrabě, neumí. Pane hrabě, ruku na to, že neumí. Ruku sem snít, a? A jste husá. To se vám povedlo.
On vám takhle podá ruku a je z něj husar. Tak a z vás je taky husar. Já to zaplatím, pane hrdě. Pane hrdě, já bych zaplatil zbytek. Za naše víno se neplatí a odchod. Arzeno, tatíček jde do války. Do posud jsem se jenom díval. Víno sem, ještě jeden rekrut se hlásí. Ne, děkuji. Já jsem, prosím, abstinent. Ale dovolte, pane hrabě, abych si od vás vyprosil přerušení verbování. A proč? Žádám totiž o přísné vyšetření pana Bárinkaje, který byl omilostněn pouze na vaši přímluvu a hned první den vaši důvěru zklamal. Pane komisaři, pronášíte vážné obvinění. Já mám důkazy. To doufám. Pan Bárinkaj našel veliký poklad, který zde ukrývá, prosím, račte se podívat. Ale to boha, to je celý zlatý důl. Našel poklad na svém pozemku. Gratuluji, Bárinkaj. Gratuluji. Máš svátek, ne? Našel poklad na svém pozemku. Patří jemu. A ne. Syn, dost. Pane hrabě, všecko, co mám, dávám své vlasti. Děkuji vám, Bárinkaj. A tady je taky něco od nás. Vážený pane komisaři, tak doufám, že tím je vaše stížnost vyřízena. Nikoliv. To bylo za prvé. Za druhé. Pan Bárinkaj se provinil proti mravopočestnosti, protože se oženil s touhle. S touhle? Ne, s tou mladší. Krásné děvče. Gratuluji, Bárinkaj. Žije s tou cikánkou v nedovoleném manželství. Závidím a gratuluji. Když mu pan hrabě stále gratuluje, kde je potom moje autorita? A víte, pane hrabě, kdo je odával a kdo jim byl za svědka? Čap a Slavík. A jedna klíčala. Tím dá tím lepší. Gratuluji, Bárinkaj. Pan Bárinkaj musí před mravnostní tribunál. Protože kde jsem já, tam je i mrav. Pane komisaři, přestaňte už s tou hloupou komedií. Komedii? Komedii. Celou záležitost urovnám na nejvyšších místech sám. A basta. Basta? Basta! Tak vám gratuluju tedy. Před chvílí se stál jsem ve slávě Holmes. Teď podobám se oslu či pesu. A prestiž svou, tak ztrácím s autoritou. Vinnou štou. Za všechno může tahle slota, co mi je zloděj, je to pěkná rota. To jsou zlovy mháři, za všechny čaláky. A post už nechci mlčet ten, kdo osouzí, pojď sem. Pojď ví, kterou teď pomluvá je víc než on, že vyšší původ má. Říkám všem tajemství své, že Žufka není dítě mé. Není tvá, není tvá. Viděla jsem jí nocí dnem, už jako dítko. Prosím, chcete-li číst, co praví tento list, ať promluvám o nikomí, ať svět celý, teď pravdu zví. Naše list, ať můžem číst, kudy mám zvět. Se kněžna tu před vámi dnes. Je a její otec, jak vím, byl kniž.
счастье для меня. Я тебя не разумею. Вас забыть должен я. Цыганку я выбрал, она жена моя. Сам ваш высокий, ясно всем доказан, и я оставить вас обязан, оставить вас обязан. Не ваш мирон! Уйти вы не страдаем, о, когда я. Люблю вас страстно, расстаться обязан. Thank you.
oznamuji, že naše vítězná vojska po uzavření míru se vrátila domů do vlasti. S nimi uvítáme i cikánský pluk, který si v mnoha sečích dobil vítězných vavřínů. Oslavě vítězství propůjčila jeho císařská a královská milost svou zámeckou zimní zahradu. Našim statečným vojákům sláva! Slyšela jsem, že ten cikánský vojvoda prý se vrací se slávou. A ta jeho povedená cikánka prý se těší stále větší oblibě u jejího veličenstva. Ale je to tady překrásné! Novinu. Hrabě Homonaj je tady. Potkal jsem ho v pokoji pana státního kancléře. Jak mě viděl, tak se tak podivně usmál a byl samé vysokoblahorodí sem, vysokoblahorodí tam. A ten jeho úsměv, ten určitě něco znamenal, já to cítím ve všech kostech. A my Ovlku a Homonaj tady. Vzácné dámy. Excelence. A náš pan komisař. Vaše vysokoblahorodí se také ráčilo obtěžovat k slavnostnímu uvítání. Ráčil jsem potkat pana hraběte v pokoji pana státního kancléře. Doufám, že pan hrabě na mě neráčil zapomenout. Ale jistě, že ne. A v příjemném vědomí, že zde vaše vysokoblahorodí zastihnu.
Dovolil jsem si vašemu vysokoblahorodí od pana státního kancléře donésti tuto listinu. Budete velmi mile překvapen. Vzácné dámy. Vaše vysokoblahorodí. Tak co, vyznamenání? Ovšem, něco takového to určitě bude. Zvýšili ti plát, ano, co, samozřejmě. Nebo možná povýšení? No jistě, že. Tak rychle, rychle. Proboha. Co já to nepřežiju. No. Umravňovací komise rozpuštěna. A ty? Taky rozpuštěn. Dali mě do penze. Odebere se na zasloužený odpočinek. No prosím, to zasloužený to mě ještě blaží. Ale ten odpočinek, ten mě bolí. Prosím tě, proč zrovna ten odpočinek by tě měl bolet? No proč, to je otázka. Proč mám odpočívat na penzi, když jsem mohl dál odpočívat v kanceláři? Už jsem zase zde, cizí země, kde nepřítel nám bylo, jsem vzal Hordie, jak mě uhlídal, neutěk se dal, i hned nohy na ramena vzal. Mně, jak vám povídám, ranil jen vám sám, že se domů vrací větě zprám. Hned zvržil jsem nic, ni do zad, ni do plic, jenom tmavu více o něco víc. Přijdeli pozdravu, dítě mé pozdravu, děkni jsme zde, co si ještě ví. Ha, ha. Pozor, celým, to chlap na mě volá, skrčí se hned, jak možno bylo já. Jednou ranou u flintu vyrazí, druhou ranou jsem chlapa přerazil. On jsem na tách už ani nedutal, a já jsem mu hnedka připrohledal. O kamaráde můj, můj vášek je teď můj, pusti tě prohledat, ni svůj co svůj. A kam jsem přišel, tam jsem rad, jsem se s nepřítelem rval. Přítěli pozdravu, dítě mé pozdravu, děkni jsme zle, co chci ještě víc. Ha, ha. Jednou za mnou čeština přiběhla, křičím, volá, tři kroky obtěla. Ona na mě zdali vyšší nechtěl, a já jsem hned výborný nápad měl. Choval jsem se, jako bych o ní stál, i hned jsem jí za něžnou ručku vzal. Prstýnek jsem jí sněl, i hned do kapsy dal, co něžný dárek z lásky sebou vzal. A kam jsem přišel, tam jsem brat, jsem ty holky miloval. Příteli, pozdravu, k dítě mé, pozdravu, děkně jsme zde, co chci ještě víc. Ha, ha. Jsem se vrátil. Co je s naším otakarem? Otakar se ztratil. Lupo. Do hospody na pivo. No. Dobře, tak jak jste se měl ve válce? Báječně, jenom ze začátku se mi trochu stýskal. Po mně, papa. Ne, po guláči s paprikou. Zažil jste tam nějakou bitvu? Bitvám jsem se zásadně vyhýbal, protože se ve Španělsku se odehrávají za pravýho poledne a to je tam prostý vedro. To vás neposlali ani na hlídku? To mě poslali. Jednou jsme měli přepadnout nepřátelskou švadronu. Jdu. Jdu rovnou doktorovi a hodil jsem se marom. A to ten vojvoda? Ten svůdní, ten cikánský baron. Ten šlechetný muž. On není možný. Vám zachránil vlast a mě zachránil život. Jak je to? Jak se to stalo? Jo, to jsme také překročili hranice Španělska. Tam vám narazím na bodegu. Je to bodega? Bodega, to je vinárna. Tam vám do bodegy vrazí nepřítel. Chlap jako hora. Kouká na mě. Kouká na mě. To mě dohřál a povídá. Ty kluku Španělská. Jestli nezmizíš, než napočítám tři, tak si synem smrti. Mlčel. Povídám jedna.
nic. Povídám dvě? No. Zase nic. Povídám! No. Než jsem se tři, tak mi takovou natancoval, že jsem se probudil ve špitále. A nebyť cikánské švadrony a pana Várinka je, tak jsem se tak vypustil duši. Mějte za to dík své vlasti. Jako nejvyšší temešvářský župan zvláště děkuji statečnému pluku cikánů a jejich veliteli Bárinkajovi. Ať žije! Hurá! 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 Zahajuji slavnost na vaši počest. Hold vítězům!
Marinka jim. Třikrát jste se obětoval s bezpříkladnou statečností. Budíš vám trojnásobně odplaceno. Touto listinou nabýváte práva na poklad, který jste nalezl na svém pozemku. Tímto císařským dekretem je vám udělen titul barona. Přece baron. Děkuji, pane hrabě. Za všechno, co jsem a co mám, děkuji jenom svým věrným cikanům, jejich oddanosti a statečnosti. A proto, co živ budu, zůstanu jenom cikánským baronem. Hurá! Tak přece, baron. Dobře, pane, no. Prosím o ruku tvé dcery. Tak vidíš, mým zatím bude baron, pojď. Ne, prosím o ruku tvé dcery, protokara, a to statečný chlapík. O, takže. Kdo to dopadlo, tvoje? Drahý barone, nejste zvědav na třetí díl své odměny? Co vaše srdce? Na srdce. Yeah.